Když jsme si minule natočili raritně zachovalou jedničkovou Octavii, tak někteří z vás dokonce vtipně dávali do diskuze patník. A říkali, podívejte se, tady mám něco podobně zajímavého. A je pravda, že jedničkových Octavií je zatím dost. Zachovalých ne, ale celkem je jich dost. Ale kdy jste naposledy viděli jet toto notoricky známé auto? Opel Corsa B, jedno z nejvýznamnějších aut pro český trh, protože v roce 1996 zahájilo cenovou válku. Bylo to první zahraniční auto, které spadlo někam ke 260 tisícům a začalo tak cenově konkurovat Felicii. Tohleto krásné autíčko všichni známe, ale už běžně nejezdí, protože je pokosila koroze. Tady ale máme raritně zachovalý kousek, u kterého jsem si teda zavzpomínal jako dlouho ne. Víte, počátkem 90. let byl teda Opel opravdu na vrcholu. Funkčně i designově ujížděl konkurenci. Podívejte se, jak to auto bylo uvnitř krásné. Jaká proti tomu byla ta Felicie Rumpal. Podívejte se třeba na to rádio, které má displej tady nahoře. Podívejte se na to, že nám to tady, auto vyráběné od roku 1993 a je to malé auto, píše datum a teplotu. Pamatujete si, jak do Felicii si lidi doplňovali různé takové ty externí přístroje od Vietnamců a museli někam tahat kabel? Vzpomněl jsem si na celou řadu věcí, třeba jak to mělo celé koncepci, ten vnitřek. Tady ty držáčky na nápoje, v kterých ty nápoje opravdu držely, když už ten středový panel byl úzký, nebo tahle ta oplovská tradiční servisní knížečka, která měla takhle přesně svoje místo a hned jste viděli, že v tom vozidle prostě chybí. V bazarech neocenitelná věc. To bylo prostě nádherný auto. Nebo ten volant. Podívejte se, kde asi našlo BMW inspiraci pro ty své nové minimalistické volanty. Ano, tady byl bez airbagu, ale podle mě je prostě krásný. A vzpomněl jsem si i na jiné věci. Jedna je taková kuriozitka. Tohleto auto máme z bazaru, z Aček, kde fungují s pohonnýma hmotama tak, že všechny auta vysají a pak ty pohonné hmoty přerozdělují, aby měly pro jiná auta na předváděcí jízdy. A tohle auto jsme dostali s půlkou nádrže, protože zapnete klíček a ta ručička neukazuje nic a leze pomaličku. To byla u Oplu tradice 90. let, ty pomaličku stoupající palivoměry. Takže si prostě v bazaru nevšimli, že v tom autě je palivo. Pod moderním kabátem se však skrývala velmi klasická technika. Většinou to byly osmiventilové 1.2. Tady máme 1.4, ale ta vypadá dost podobně. Nicméně, to, že se Opel nepustil do žádných experimentů, bylo velice dobře. Tyhle ty motory, a oni velice podobně vypadají i 1.6, 1.8 a 2 litry větších modelů, byly jedny z nejlepších motorů, co kdy kdo udělal. Jediné, co se jim občas děje, vidíme tady i u toho raritně zachovaného kusu, že tady pod výkem ventilů trošičku v rohu uniká olej. Jinak jsou to nesmrtelné motory. Jakkoliv zbídačený Opel nastartujete, tak je to šepot květin. Oni mají vymezování ventilových vůlí už hydraulickýma zdvihátkama, které vůbec nezlobí. Vždycky jdou potichoučku, respektive, když jde nějaký hlučně, tak to proto, že v něm není olej. Tak se to u Oplu poznalo. A ještě jednu obrovskou výhodu mají ty staré osmiventilové Oply. A totiž, že když český vesničan nebo důchodce zapomene vyměnit rozvodový řemen a ten praskne, tak se motor pouze zastaví, ale ventily z písty na sebe nedosáhnou, takže nenastane obvyklé poškození motoru. Jestli měly staré osmiventilové motory Opel vůbec nějakou chybu, tak jsou to tyhle ty olejové vany, které byly plechové a podobně jako třeba na Fiatech prorezaly. Prorezaly tak, že jste normálně přišli o olej. Podívejte se, tady vypadá úplně jako nová. A ještě máme krásnou věc vzadu, zcela typickou pro tohleto období vozů Opel. A to jsou ty jejich soutková péra. Ty péra v podstatě umožňovaly, aby se péro s velkým zdvihem vešlo do menšího prostoru, že se závity ponoří do sebe. A tyhle ty péra naprosto systémově praskaly. A tady je to úplně nepoškozené jako nové. Zatímco zvenku a v interiéru vypadala Corsa svého času velice moderně, tak ze spoda to byl v podstatě veterán.
Tady máme ještě nápravu opravdu McPherson, to znamená opravdu s jedním ramenem a tlumičovou spěrou, zatímco třeba favority Felicie už měly rozvidlené rameno, moderní řešení. Tady teda, aby ty kola nechodily úplně dopředu, dozadu, jak se jim chce, tak tomu byl nejen příčný stabilizátor, ale i takováhle tahová výstuha. Takže už je to takový vylepšený McPherson. Ale vlastně velmi staré řešení ve velmi moderně vypadajícím autě. Problémové místo ta náprava měla jedno, a to tady, jak je chycený ten příčný stabilizátor k té tahové spěře, tak v tomhletom místě to vždycky vyrezlo a začalo vrzat. Že to tady je vyrezlé jenom zcela malinko, je proto, že jsme pod autem ve zcela výjimečném stavu. A podívejte se, tahle ta korza vůbec není zrezlá. Tady tyhle ty podélné nosníky, no to u nich bývalo úplné zlo, na to ty auta v podstatě skončily. Ono taky se podívejte, jak je to mastný, on to někdo vystříkal rezistínem a vůbec asi s tím autem nejezdil v dešti. Respektive, on s tím autem prostě nejezdil. Původní gumy Michelin Energy, ještě z dob, kdy gumy byly v podstatě univerzální, to znamená, že i na letních se dalo trochu jezdit v zimě. A tady vidíte nějaké DOT 056. Co to znamená? To znamená pátý měsíc roku 96 na tom autě jsou původní gumy. To je zcela nezvratný důkaz, že tady těch 27 000 km sedí. A ještě jedna kuriozita, která však zcela vypovídá o přístupu majitele k vozu. Podívejte se tady na poklice a podívejte se na to, co si vyrobil, aby mu je nikdo neukradl. Tady to měl provrtané a tady mýval matku. To už mu z toho v bazaru sundali. Čili vyrobil si takovouhle konstrukci, udělal si závity do šroubů, aby mu nikdo nemohl ukrást poklice, protože to by ho hodně naštvalo.